To nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát s desítkou nejčastějších lidských zlozvyků. Vynecháme třeba takové krkání nebo prdění, protože upřímně to se dá často ovlivňovat jen těžko. Jde ale spíš o skákání do řeči. Někteří lidé se prostě nemohou udržet a nevydrží neříct svou myšlenku. Důvodem může být strach, že byste myšlenku zapomněli, nebo vaše neudržitelné ego. Sýpání zuby. To se děje většinou ve spánku a říká se tomu bruxismus. Souvisí to s napětím v těle nebo změnami v ústní dutině. Třeba když se prořezávají zuby. I proto se to týká až 15% dětí předškolního věku a malých školáků. Olizování příborového nože. Při krajení kynutých knedlíků je to ta největší klasika. Nebezpečí rozříznutého jazyka ani společenské pohoršení, že olizujete nůž, v tu chvíli prostě nikoho nezajímá. Křupání kloubů. Opět to, co dráždí okolí, ale ono se to může křupanům kloubů vrátit v podobě poškozeného kloubního pouzdra. Ve skutečnosti nekřupou sami klouby, ale prasknutí bubliny vzniklé pod tlakem v kloubní tekutině. Užívání parazitních slov, jakoby nebo prostě. Těmahle slovníma vycpávkama se dokážeme nakazit jedna dvě. Je to ale pořád lepší výplň, než za každým druhým slovem říkat vole. Kontrolování mobilu. Podle nejčerstvějších průzkumů u některých každých 20 až 25 minut, což už je příznakem závislosti. Lék na to je jednoduchý. Digitální detox, nějaký čas bez mobilu. Víme, děsná představa. Noční návštěvy ledničky. Říká se tomu bílý sex, tedy pokud nemáte stříbrnou ledničku. Stačí pár nocí po sobě vstát a dát si nějakou dobrotu a je z toho zlozvyk jako blázen. Gloubání v nose a pojídání vlastních holubů vypadá opravdu nechutně. Podle vědců jde přitom o užitečný zlozvyk. Holuby totiž obsahují látky, které brání zuby proti bakteriím, způsobujícím zubní kas. Mlaskání při jídle. Z toho někteří přímo šílí. Tenhle zlozvyk je přitom u některých asijských národů považován za slušnost a pochvalu kuchaři. Okusování nechtů. Na začátku uklidňující akce, za kterou často může přemíra stresu, úzkosti a obav z náročných situací. Posléze zvyk posilněný odplyváváním odkousaných nechtů kolem sebe. Tak jaký zlozvyk vadí nejvíc vám? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!